požehnej. Je potřeba začít, takže ještě jednou šalom, pokoj Boží vám všem a dnešním dnem zahajujeme teda tuto biblickou školu ve jménu Ježíše Krista. Věřím, že Bůh začne dnešním dnem a vlastně už i začal dříve, než jsme vlastně už začali nějakým způsobem prostě vytvářet podmínky pro tyto věci, pro tu školu, tak už Bůh nás vedl, pracuje, ukazuje se, zjevuje svoji pravdu, svoji milost a tak dále. A já věřím, že jen potřebujeme mít srdce, který je oddaný prostě vstoupit do těch věcí, do kterých Bůh nám připravil. Takže ještě jednou vítám vás všechny ve jménu Ježíše Krista a přeji vám Boží požehnání. Já poprosím tady našeho bratra Míšu, pastora, aby přišel, modlil se tady a potom já už začnu vyučování. Haleluja. Tak vám žehnám všem pokoj Boží i vám doma, i tu našim bratrům, když jsme tu přítomní. Tak vás poprosím, aby jsme sklonili naše hlavy a aby jsme vydali tento čas našemu Pánu. Haleluja, drahý Otče nebeský, děkujeme ti, Pane, za tvoji milost, Pane, že dnes, Pane, se tu můžeme sejít, Pane, ve tvém jménu, můj Pane, a že, Pane, dnes, Pane, můžeme zažívat, Pane, skrze tvoje slovo, Pane, ty nadpřirozené věci, Pane, že, Pane, tvoje slovo, Pane, jsou duch a život a že, Pane, dnes, Pane, toto slovo, Pane, pronikne až do rozhraní ducha, duše i těla, Pane, až do morku kostí. A tak, Pane, žehnám, Pane, toto vyučování, Pane, tvoje slovo, můj Pane, aby, Pane, se tak rozmáhalo, Pane, na tomto místě i doma u bratrů, Pane, sester. Tak, Pane, žehnám, Pane, moje bratry, sestry, abychom, Pane, tak ve tvé přítomnosti a ve tvé milosti, abychom přijímali, Pane, z tvého slova, z tvého vyučování, Pane, protože ty, Duchu Svatý, ty jsi ten nejlepší učitel. A, Pane, tak žehnám našeho bratra Ivana, Pane, aby si mu, Pane, dal přízeň, Pane, a taky výřečnost, Pane, aby dnes, Pane, mohl, Pane, být vnímavý a citlivý, Pane, na tvůj hlas, Pane, aby, Pane, tvoje pomazání, Pane, tu proudilo dnes, Pane, mocně, Pane, v našich životech, Pane, skrze tvoje slovo. Haleluja. Oče, děkujeme ti, Pane, za milost, Pane, děkujeme ti, Pane, za tvoji lásku, za tvoji dobrotu, Ježíši. Děkujeme ti, Pane, že, Pane, tvoje krev má, Pane, neustálou moc a sílu, Pane, a tak vylejvám, Pane, tvoji svatou krev, Pane, na každého jednoho z nás, Pane. Tak, Pane, žehnám, Pane, každé srdce, Pane, aby to byla úrodná půda, Pane, aby slovo Boží, Pane, aby padlo do úrodné půdy, aby vydalo, Pane, 100násobný užitek. Haleluja. Otče, děkujeme ti, Pane, zabíráme, Pane, toto shromáždění, toto místo, Pane, tvojí svatou krví, Pane, pro Ježíše Krista, Duchu Svatý. Děkujeme ti, že ty mocně, Pane, budeš jednat na tomto místě, že jsi tu s námi, Pane, a že ty, Pane, přebíráš veškerou vládu a kontrolu nad každým jedním z nás, Pane, i nad naším bratrem Ivanem. Haleluja. Drahý Otče, děkujeme ti, Pane, a modlíme se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Amen. Takže děkujeme Bohu, že už můžeme začít a můžeme se sdílet. Takže dnešní téma je, vlastně budeme, jak já jsem slíbil, že to téma bude vždycky o tom, anebo aspoň do té doby, než nás Pán povede jiným způsobem, tak budeme mluvit o osobním životě růstu člověka. To znamená, nebudu se dotýkat věcí, co se týká jakoby všeobecně církví a tak dále, ale budu mluvit o osobních životech, o osobním životě a růstu v Kristu Ježíši, jak vlastně Bůh pracuje, anebo jak dovolit Bohu, aby on pracoval v mém životě. Takže pojďme do slova a dnešní téma bude takový trošku zvláštní, ale já si musíte mi odpustit, musím si udělat takovou půdu, připravit půdu pro to, abych potom mohl rozsívat a aby jsme to mohli chytit. Takže pojďme do Evangeliu Matouše 24:3. Já už jsem to včera trošku naznačoval,
a trošku vy, kteří jste se mnou mluvili, tak už jste načnutí, už jste tak trošičku jako budete porozumět víc, protože včera jsem to trošku rozebral, ale ne úplně. Dneska to budeme rozebírat víc. Pojďme do Evangelium Matouše 24:3. Já vás poprosím, jestli máte u sebe nějaký mobily nebo možnost najít si to v Biblii, abyste to dělali se mnou. Takže tam je napsáno tohle. Když seděl na Olivové hoře, byli sami, přistoupili k němu učedníci a řekli: Pověz nám, kdy to nastane a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věků. Ježíš jim odpověděl: Mějte se na pozoru, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat: Já jsem Mesiáš, a svedou mnohé. Budete slyšet válečný ryk a zvěstí o válkách. Hleďte, abyste se nelekali. Musí to být, ale to ještě není konec. Povstane národ proti národu a království proti království. Bude hlad a zemětřesení na mnoha místech. Ale to vše bude teprve začátek bolesti. Tehdy vás budou vydávat v soužení i na smrt a všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. A tehdy mnozí odpadnou a navzájem se budou zrazovat a jedni druhé nenávidět. Povstanou lživí proroci a mnohé svedou, a protože se rozmůže neprávost, vychladne láska mnohých. Ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen. A toto evangelium o království bude kázáno po celém světě, na svědectví všem národům, a teprve potom přijde konec. Když pak uvidíte znesvědčující ohavnost, o níž je řeč u proroka Daniele, jak stojí na místě svatém, dočteš, rozuměj, tehdy ti, kdo jsou v Judsku, ať uprchnou do hor. Kdo je na střeše a nesestupuje si vzít něco z domu. A kdo je na poli, ať se nevrací, aby si vzal plášť. Běda těhotným kojícím v onek dnech. Modlete se, abyste se nemuseli dát na útěk v zimě nebo v sobotu. Neboť tehdy nastane hrozné soužení, jaké nebylo od počátku světa až do nynějška a nikdy již nebude. A teď dávajte pozor, prosím vás, tohle je klíčový verš, o kterém budeme dneska mluvit. 23. verš. Tehdy řekne-li vám 22 verš. A kdyby nebyly ty dny zkraceny, nebyl by spasen žádný člověk. Ale kvůli vyvoleným budou tyto dny zkráceny. Tehdy řekne-li vám někdo: hle, tu je Mesiáš, nebo tam, nevěřte. Nemusíme to celý číst, můžete si to dočíst doma, ale tady můžeme vidět, že ještě i na jinom místě říká, možná ještě verš 22, se tam vrátíme na ten 22. verš, že tam je napsáno o vyvolených a je to slovo, které je psané, že kdyby nebyly ty dny zkrácený, tak by nebylo zachráněn žádný tělo, to znamená, nikdo by nebyl spasený. A já vám chci ukázat tu věc, anebo ne já, ale věřím, že Duch Svatý, že se potřebujeme vydat něčemu, čemu jsme možná ani do dneska nerozuměli, ale věřím tomu, že Duch Svatý nám dá porozumění i milost. Pojďme se podívat ještě Římanům, aby jsme to dali dohromady. Pojďme ještě do Římanům, 9. kapitola, od 9. verše. Římanům 9:9. Slovo zaslíbení zní takto.
určený čas přijdu a Sára bude mít syna. A nejen to, také Rebeka měla obě děti z téhož muže, našeho praotce Izáka. Ještě se jí nenarodili a nemohli učinit nic dobrého ani zlého, aby však zůstalo v platnosti Boží vyvolení, o kterém bylo předem rozhodnuto. Tady můžeme vidět, že už tady se mluví blíž o vyvolení, které je předem určeno. Takže já to ještě přečtu takovým způsobem, aby jsme tomu víc porozuměli. Aby však zůstalo v platnosti Boží vyvolení, o kterém bylo předem rozhodnuto a které nezávisí na skutcích člověka nebo na skutcích zákona, musíme to zdůraznit. Tohle potřebujeme zdůraznit, že tady nejde o skutky, ani skutky těla nebo člověka, ani o skutky zákona. Že to záleží nejprve na tom, kdo povolává. Bylo jí hned řečeno, že starší bude sloužit mladšímu, neboť je psáno, Jakoba jsem si zamiloval, ale Ezáva jsem odmítl. Co tedy řekneme? Je Bůh nespravedlivý? Naprosto ne. Mojžíšovi řekl, smiluji se nad kým se smiluji a slituji se nad kým se slituji. Nezáleží tedy na tom, kdo chce, ani na tom, kdo se namáhá, ale na Bohu, který se smilovává. Písmo přece říká faraonovi, vyzdvihl jsem tě, abych na tobě ukázal svou moc a aby mé jméno bylo rozhlášeno po celé zemi. Smilovává se tedy nad kým chce a koho chce, činí zatvrzelým. Snad mi řekneš, proč nás Bůh ještě kárá? Může se vůbec někdo vzepřít jeho vůli? Člověče, co vlastně jsi, že odmlouváš Bohu? Řekne snad výtvor svému tvůrci, proč si mě udělal takto? Nemá snad hrnčíř hlínu ve své vlastní moci, aby z téže roudy udělal jednu nádobu ke zněšenému účelům a druhou ke všetním? Jestliže Bůh chtěl ukázat svůj hněv a zjevit moc, a proto s velkou zhovívavostí snášel ty, kdo propadli jeho hněvu a byli určeni k záhubě, stejně chtěl ukázat bohatství své slávy na těch, nad nimiž se smiloval a které připravil slávě. Tady jsou slova vyvolení, předem určení a taky můžeme vidět ty věci, které Bůh vlastně jakoby má prvenství. To znamená, o čem chci mluvit je, že Bůh má plán. Ne člověk vymyslel křesťanství, ale že Bůh to dělá tak, že on pracuje Bůh podle vyvolení. Proč? Protože on určuje, tady je to napsané, on určuje, co bude a co nebude. To znamená, tohle je vyvolení, že Bůh si to vybral. Já jenom řeknu příklad. Víte, hodně lidí se snaží ještě jednou řeknu. My můžeme naučit nějakýho psa, můžeme ho naučit nějaký věci. Jo, jako třeba gnoze, prostě nějaký úkony. A on se to naučí, ten pes se to naučí. A to chci říct, že tento pes, on, když bude mít miminka, malinký štěňátka, tak vlastně tyto štěňátka to nezdědí. To, co člověk toho psa naučil. Dám zase příklad. Jo. Všimněte si, jak Bůh stvořil zvířata. On je stvořil tak, že například delfíni v sobě mají určitý věci, že třeba umí plávat a nemají ani navigaci. Prostě oni to mají v sobě. Oni dokážou určit,
kam se dostanou, nebo naplánovat si nějakou trasu nebo něco. A nebo řeknu třeba ty ptáci, kteří lítají do teplých krajin. Chápete to? Že to je v nich a to je ono, že Bůh prostě pracuje tak, jak on nás stvořil. Že Bůh pracuje tak, to je vyvolení Boží, že Bůh určuje pravidla, jak on sám chce. Já to řeknu ještě trošku jinak, aby jsme ještě víc porozuměli. Nevím, kdo z vás, já jsem hrál hry, já jsem hrál automaty. Láci, nesměj se. Prostě jsem hrál hry, myslím automaty, prohrával jsem peníze a tak dále. No, ale co chci říct je, že ten automat, on je naprogramovaný. Víte, on má v sobě program. Tím chci říct, že ten automat se nestal automatem, ale někdo ho vyrobil a naprogramoval. A teď, jestli ty a já dokážeme na tom automatu vyzjistit ten program, jak funguje, tak budeme vyhrávat. Dejme tomu, koupíš si nějakou hru. Víte, a ta hra je nějak naprogramovaná a ten program vytvořil člověk v té hře. A jestli vyzkoumáš, jak ten program je stvořený, jak ten člověk to vytvořil, tak ty nad tím programem zvítězíš. Byla doba, kdy já jsem měl, to bylo přes počítač, kdy jsem měl opravdu takovou milost, že skutečně jsem hrál s počítačem, jsem hrál šach. Nebyl jsem suprovej v tom, ale vyzjistil jsem program, jak ten program funguje a já jsem nad tím počítačem vyhrával. Ne nad šachy, ale prostě, že jsem rozuměl tomu programu, jak on reaguje. Takže jsem vždycky podle programu jsem vyhrával šach, ale přitom jsem nebyl šachista. Ano, tak jako by vyrozuměl jsem tomu. A to je přesně to samé, že Bůh naplánoval, udělal plán. Bratři, rozumíte, sestry, nebo jestli jsme napojeni, nevím, kdo všechno, ale chci vám říct tu věc, že Bůh naplánoval to stvoření světa podle sebe. Kdybychom šli do Genesis, tak tam můžeme zjistit, že Bůh stvořil člověka. A nebo lépe řečeno, začal stvořit, nebo tvořit, formovat zem. Ať je světlo, bylo světlo. A ať je tohle, ať je tohle, ať je to. A všechno začal vlastně stvořit Bůh. A potom stvořil 6. dne člověka, postavil ho do ráje a 7. den odpočíval. Všimněte si, že tohle byl program Boží. Ale nebyl program, aby člověk zlíhal. Chápete to? Protože potom, když přišel hřích, že ďábel oklamal Evu a člověk padl do hříchu, tohle nebyl Boží program. A teď my můžeme vidět, jako hodně lidí si myslí, že Bůh zlíhal. Hodně lidí si myslí, že teda jak to, že Bůh stvořil a člověk padl. Víte, vypadá to tak, jako když vytvoříš si nějakou pěknou skleničku a někdo přijde a veme si tu tvoji skleničku a před tebou prostě ji rozbije. Hodí ji o zem a rozbije ji. Tak to vypadá
před oči lidí i před světem, že lidi si myslí, celý svět si myslí, že Bůh zlíhal. Ale není to pravda. Není to pravda. Bůh nezlíhal, to znamená, ten jeho plán, ten boží plán je od stvoření světa. Pojďme se tam podívat na chviličku, a to je Efeským. A samozřejmě vysvětlíme proč, důvody. Efeským 1. A můžeme od 3. verše. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás Kristu obdařil vším duchovním požehnáním nebeských darů. A tady 4. verš už začíná. V něm, to znamená v Kristu, v něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bezposkvrní před jeho tváří. Tady je napsáno, že před stvořením světa Bůh nás v Ježíši Kristu nás vyvolil. Před stvořením ještě nebylo ani, a víte co, můj názor je, samozřejmě můžete to zkoumat, ale můj názor je, protože já znám anděle, víte, že já znám anděle, jo, že počkej, kdo to byl? Aži Pendia, že já mám známosti s andělama. Aži Pendia. No, ale věřím tomu, že ještě před stvořením světa, že ještě ani anděle nebyli stvořeni, Bůh už tohle naplánoval. To znamená anděle, podle písma, nechci tam jít, ale Židům je napsáno, že vlastně anděle jsou služebníci pro ty, kteří mají dojít ke spasení. Služebníci pro nás, kteří máme dojít ke spasení. To znamená anděle, tady, my nejsme tady stvořeni pro anděle, ani dokonce, ani země není pro nás. Teda opačně, ne my pro zem, my neexistujeme kvůli tomu, že Bůh stvořil zem nebo něco, anebo anděle, ale my vidíme, že všechno je skrze Ježíše a pro Ježíše. To prostě to stvoření je všechno skrze něho a pro něho. A my jsme součástí tohoto božího plánu. Úžasný, úžasný. Ale my to potřebujeme vidět. Proč? Protože já vám mluvím o vyvolení, to znamená mluvím o boží cestě. Mluvím, jak Bůh pracuje. Mluvím o tom, jak Bůh položil základy. Jo? A potom, když my nerozumíme tomu, jak Bůh pracuje, jak Bůh jedná v nás, jak koná, co je božím plánem, tak potom my můžeme, tak jak i jsme dělávali, že můžeme se chytit takových učení, který prostě je mimo Bible a my o tom ani nemusíme vědět. To jsou právě ty svody. Jo, to můžou být právě ty svody, že Bible říká, Pán Ježíš říká, že by to bylo možné, kdyby to bylo možné, že by svedli i vyvolené. Ale není to možné. Proč? Protože, David, teď pozor, toto je bombový, co vám řeknu. To mě tak zasáhlo. Aleluja. Představ si, že Bůh, teď dávej pozor, prosím tě, já to myslím opravdu jakoby pozitivně, ne negativně. Nevím, jak vy, ale představ si, že Bible mluví o tom, že Bůh, já jsem ti to přečetl už, to je Matoušovi, 24:22. Bůh, Otec, kvůli mně, slyšíš dobře, kvůli mně, protože já jsem vyvolený, zkrátil tu dobu, aby já jsem byl spasený. Umíte si to představit? Bůh to udělal kvůli mně. Já jsem vyvolený. Ty jsi vyvolený. Bůh to udělal kvůli tobě. Zkrátil ten čas.
Dokáž si představit, že nikdo nemůže zničit Boží plán. Nikdo. Ještě jednou, Bůh nezlíhal. Bůh pokračuje pořád podle svého plánu. To znamená, člověk si může myslet, že člověk zřešil a tím vlastně narušil Boží plán. Vůbec ne. Protože ten Boží plán je, že všechno je skrze Ježíše a pro Ježíše. V jiných učeních se potom dostaneme k tým věcem, že ten Boží plán je, aby Kristus, Bůh, osobní Bůh, přebýval v našem srdci. Toto bylo Boží plán. Podívejme se, tady je 4. verš, o tom píše, Efeským 1:4. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bezposkvrnní před jeho tváří. Ve své lásce nás předem určil, abychom rozhodnutím jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny. Wow! Přijati za syny. To nemá nic společného. Co může udělat hřích? Hřích neudělal nic, možná ten plán oddálil. Ale ne, že by zrušil plán. Ne, podívejme se. Přijati za syny a chválili slávu jeho milosti, kterou nám udělil ve svém nejmilejším. V něm jsme vykoupeni jeho oběti a naše hříchy jsou nám odpuštěni pro přebohatou milost, kterou nás zahrnul ve vší moudrosti a prozíravosti, když nám dal poznat tajemství svého záměru, svého milostivého rozhodnutí, jim si přece vzal, že podle svého plánu, až se naplní čas, přivede všechno na nebi i na zemi v jednotě Kristu. Zlíhal Bůh nikdy. On to pořád dělá. Ten plán pořád trvá. Haleluja. A ty a já jsme součást tohoto Božího plánu. Ty se na sebe musíš dívat jiným způsobem, než mluví svět nebo cokoliv jiného. Já opravdu chci, aby jsme tomu porozuměli, budeme hlouběž do písma a uvidíme ve skutečnosti, pojďme se podívat teďko a potom ještě se vrátíme k určitým věcem. A to je Římanům 8, Římanům 8, čtrnáctý verš, můžeme od 14. verše. Ti, kdo se dají vést, tady už hraje roli to vyvolení. Já vám chci ukázat tu věc, že v Efeským jsme četli, Efeským 1 až 4, první kapitola, 3 až 4 verš, jsme tam četli, že Bůh si nás vyvolil k tomu, abychom byli svatí. Musíš být opatrný, protože toto je Boží plán. Vyvolení znamená být svatý. Ne dělat, že jsme svatí, ale to je vyvolený, znamená si svatý. Protože krví Kristovou si byl očištěn, obmyt krví Kristovou. Pojďme se podívat na 14. verš Římanům. Ti, kdo se dají vést duchem Božím, jsou synové Boží. A teď 15. verš. Toto je pro nás. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu, nýbrž přijali jste ducha synoství, v němž voláme Abba Otče. Tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. A jsme-li děti, tedy i dědicové Boží, spoludědicové Kristovi. Trpíme-li spolu s ním, budeme spolu s ním účastní Boží slávy. Ještě jednou, Bůh zkrátil ty dny kvůli nám, kvůli vyvoleným, kvůli tobě. On prostě Bůh sáhnul na svůj plán a zkrátil plán. Kvůli tomu, aby ty si došel do spasení. Haleluja!
Bůh je dobrý, amen. Pojďme se podívat. Další věc je Lukáš, 3. kapitola. A teď vám chci ukázat jednu věc, kterou jsem byl zasažen velice. Pojďme se podívat. Lukáš, 3. kapitola. A budeme číst, nám stačí jenom ten 21. verš. Když se všichni lidi dávali křtít a když byl pokřtěn i Ježíš a modlil se, otevřelo se nebe. A Duch Svatý sestoupil na ně v tělesné podobě jako holubice a z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Když Ježíš začínal své dílo, bylo mu asi 30 let. Všimněte si, že Ježíš byl naplněn Duchem Svatým, ještě nesloužil. Vůbec. A Bůh mluví, ty jsi můj milovaný syn. V tebe jsem nalezl zaslíbení. To zalíbení. Co myslíte? Když ještě vůbec nesloužil, Ježíš neudělal žádný zázrak, to znamená, nikoho neuzdravil. Je to tak? Prostě ještě nebyla jeho služba. Byl pokřtěný a z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, v tobě jsem nalezl zalíbení. Co myslíte, proč Bůh Otec nalezl zalíbení v Ježíši Kristu? Mnozí možná bychom si řekli, že to je kvůli tomu, že to byl Boží syn, ale to není pravda. Ty jsi můj milovaný syn, v tobě jsem nalezl zalíbení, bylo kvůli jeho srdci. Že jeho srdce bylo čisté. Připravené na partnerství s Otcem. Víte, já vám chci ukázat ještě jeden verš, pojďme se tam podívat. Evangelium Jána, 5. kapitola. A chci vám ukázat takové zvláštní věci, že chci vás povzbudit, protože všimněte si, že Ježíš věřil ne jinou vírou, ale on věřil jiným způsobem, než dneska my to hlásáme. Jeho víra byla úplně ne jiná, ale způsob, jak on věřil, byl jiný. Víte, v čem spočívalo to jeho nádherné srdce, Pána Ježíše, ta čistota jeho srdce, že on říkal, Pán Ježíš, že víte, že kvůli tomu je učení, že Ježíš je Otec. Víte, jak jsou ty učení a tak dále. Já se nechci dneska o tom tomu vyjadřovat, ale Pán Ježíš řekl, že Otec přebývá ve mně. Pojďme, já vám chci ukázat aspoň pár věcí. Třeba 5.17. Evangelium Jana 5.17. On však jim odpověděl, můj otec pracuje bez přestání, proto i já pracuji. A teď dávejte pozor. To bylo příčinou, že Židé ještě více usilovali Ježíše zabít, protože nejen znesvěcoval sobotu, ale dokonce nazýval Boha vlastním otcem a tak se mu stavěl na roveň. Prosím vás, tady je napsáno slovo, že Ježíš říkal, že Bůh je jeho otec. To znamená, že pokud takhle Ježíš jednal a mluvil,
tak potom já jsem vám četli jsme v Římanům, že jsme Boží děti, že voláme Abba Oče. Všimni si to postavení, který ty máš. Pán Ježíš říkal, že můj otec pracuje i já pracuju. Ježíš viděl otce pracovat. Vím, že vám teďko máte plno otázek, ale prosím vás, tyto otázky, které nerozumíte, si to zapisujte a potom jednoho dne budeme mít čas jenom čistě na ty otázky, aby jsme probírali a odpovídali na ty otázky. Ale dneska potřebujeme jít dál. Takže ještě jednou, když se podíváme, 20. verš, ještě jednou, Evangelium Jána 5:20, a teď dávajte pozor, prosím. Vždyť otec miluje syna a ukazuje mu všecko, co sám činí. A ukáže mu ještě větší skutky, takže úžasnete. Jako otec mrtvé křísí a probouzí k životu, tak i syn probouzí k životu, ty, které chce. Jak je to možné, že otec ukazoval svému synu, anebo lépe řečeno, jak je to možné, že syn viděl otce, jak pracuje, jak křísí mrtvé a tak dále. Vidíte, to je ono, že my musíme dávat pozor na to, že my ne, že nejsme Boží děti, my jsme Boží děti, ještě jednou, já jsem vám to ukázal, nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste propadli strachu, nebož přijali jste ducha synovství, ve kterém voláme Abba Oče. Když ty nazýváš svého otce, Boha, otec, otče, což takhle se modlíme, otče, Pán Ježíš nás učil takhle modlit se, že když mluvíme, máme říkat Otče náš, který jsi na nebesích. Co to znamená? Prosím vás, stáváme se Božími partnery. Toto slovo možná nerozumíme až tak moc dobře, ale Ježíš byl Boží partner. To znamená, on neviděl to, že se chtěl rovnat Bohu, protože on byl Bůh. On se chtěl ponížit. Ježíš přišel, aby se ponížil. A tím získával si otcovo srdce. Že se ponižoval. Že jeho srdce bylo čisté, nechtěl uchvacovat, nechtěl říkat, já jsem pastor. Tady nikdo nebude v Plzni pracovat, já jsem pastor. Ježíš tohle nedělal. To nebylo jeho srdce, vyvyšovat se, ukazovat se, anebo něco podobného, ale jeho srdce bylo ponížit se a ukázat otce. Ukázat na otce. Ponížit, ukázat na otce. A tohle srdce je srdce, který Bůh Otec miluje. Tímto způsobem, když se podíváte na ty služebníky staré smlouvy, na Josefa, na Davida a na ty ostatní služebníky, kteří procházeli nějakým velkým utrpením, který můžete vidět, že třeba David usedl na trůn až po 15 letech, kdy prostě byl pronásledován, anebo Josef ve vězení a všechno možný procházel utrpením, ale vytrvali a Bůh pro jejich srdce, pro jejich úžasné srdce, které se ponižovalo, pokořovalo a pořád ukazovalo na Boha, na jeho slávu, Bůh povyšoval tyto služebníky. Dával jim moc, autoritu a tak dále. Takže my můžeme vidět, že Pán Ježíš přesně tohle dělal. Ve Filipským 2. kapitole je tam napsáno, že vlastně, že on způsobem bytí byl roven Bohu. Ježíš byl 100% člověk a 100% Bůh. Ale je psáno, že on
nelpěl, nechtěl mít to, aby on se ukázal jako Bůh. Pokud čtete Bibli, můžete vidět a rozpoznat Ježíšovo srdce, že on vždycky říkal, když uzdravil někoho, tak říkal, neříkejte to. Když se ptal svých učedníků, za koho mě pokládají lidé, a oni třeba měli zjevení a řekli, ty jsi Mesiáš, on říkal, nemluvte o tom. Proč? Protože on chtěl všechnu slávu dát svému otci. On se ponižoval. Jeho srdce bylo úžasné. Prosím vás, pojďme se podívat, já vám chci ukázat, jako pán Ježíš mluví o srdci, jak úžasný to je, když my rozpoznáme vlastně své vlastní srdce. Už tam jdeme, prosím vás, trošku hloubějiš do písma. Pojďme se podívat. A to je Přísloví 4. Víte, znovu opakuji, že mluvíme o vyvolení, to znamená, ještě jednou, mluvím o práci, kterou Bůh koná v nás, ne kterou my konáme. Chápete? Prostě Bůh položil základy a ty základy jsou ne kdo chce, kdo se namáhá, ale Bůh, který povolává. Bůh, který pracuje skrze Ducha Svatého a jedině v Ježíši Kristu. Jiná cesta není, protože Bůh Otec vyvolil svého syna Ježíše. Skrze něho a pro něho je všechno. A my to potřebujeme poznat. Teď. Pojďme se tam podívat teda. Přísloví 4.23 říká tohle. 23. Především střež a chráň své srdce, vždyť z něho vychází život. Prosím vás, kdo z nás chrání své srdce? Poslouchejte, co se stalo nedávno na evangelizaci. Já jsem neuchránil své srdce. Proč? To byly vteřiny. Vteřiny. A vy řeknete, Ivane, že ty jsi služebník Boží. No a co? Právě naopak. Bůh mě zkouší. Já se nestydím za to, když jsem udělal chybu, mluvit o tom, protože já chci se ponížit, aby Bůh mohl být vyvýšený. Nebejt Boha, já bych ty věci nemohl vidět. Třeba. Měli jsme evangelizaci a stala se taková věc, že jsem rozpoznal prostě nějakého ducha, ale co se stalo, bylo, že i když jsem to rozpoznal, ale stačil ten duch udělat něco v mém srdci. To znamená, že jsem dovolil, abych se pohoršil. Samozřejmě byly to vteřiny, to prostě byly bum, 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 bum a už to bylo. A já jsem potom musel vycouvat, musel jsem se modlit, musel jsem prostě vydat své srdce Bohu. A Bůh mě uzdravil. A víte jak? Že já jsem musel přijít za těma bratrama nebo za sourozencema a prostě musel jsem říct, odpuste mi, nejsem v pořádku, mé srdce prostě bylo pošpiněné. Proč? Nedal jsem si pozor. V tu chvíli jsem nestřežil své srdce. A teď, náš boj, bratři, sestry, náš boj není proti tělu a krvi. To, co dneska vyučujeme, už jdeme do hloubek, kde jsou hloubky v duchovní oblasti. Mluvíme o duchovních oblastech. To znamená, já si potřebuji střežit. Já jsem vyvolený, ty jsi vyvolený člověk, ale my si potřebujeme, kde je náš život, je v našem srdci. A Přísloví 4.23 říká,
především chráň své srdce, vždyť z něho vychází život. Víte, bratři, sestry, víte, kde přebývá Ježíš Kristus? Ne v hlavě, Ježíš nepřebývá v naší hlavě, ale Ježíš přebývá v našem srdci. Víra, že jsme uvěřili v Ježíše, že jsme spaseni, jsme zachráněni, je v srdci. To znamená, spravedlivý bude žít, protože uvěřil. Můj spravedlivý, říká Bůh, bude žít z víry. To znamená, naše křesťanství, to, co dneska kážeme, to, co dneska vyučujeme, je vlastně víra. Já vám teďko kážu víru. To vyvolení, že Bůh už předem si vyvolil, jak on svůj plán bude naplňovat. To znamená, jestli člověk odbočí od jeho plánu, Bůh se k tomu nebude přiznávat. Víte, Bůh nebude stránit mě. On neřekne, no Ivan je služebník, tak jemu to odpustím. Ne, Bůh dává stejný měřítko na každého. To znamená, Bůh je spravedlivý a my potřebujeme, ne Bůh, ale my potřebujeme hlídat své srdce. Neuhlídal jsem to během vteřiny, prostě ďábel, kdybych ho nechal, kdybych nešel a neomluvil se, kdybych nepracoval s Bohem a neřekl, Bože, odpusť mi, tak už by měl ďábel prostor, aby v mém životě, víte, co udělal? Chtěl udělat v mém srdci pohoršení, zlobit se na lidi a tak dále. A to je ono, že my nerozumíme tomu, protože my nevíme, co všechno přebývá v našem srdci. Pojďme se tam podívat, já vám chci ukázat učení Ježíše Krista. A to je Marek 7. kapitola. Než přečteme Evangelium Marka, tak já ještě chci přečíst tu věc, že co ještě řekl Ježíš o sobě, a to je Jan 5, 26. Neboť jako otec má život sám v sobě, tak dal i synovi, aby měl život sám v sobě. A potom pan Ježíš sám říká, já jsem v Evangelium Jana 10, já jsem dobrý pastýř, já jsem přišel, abyste měli život a měli jste v hojnosti. Tohle je, prosím vás, všechno ten boží plán. Boží plán, jak Bůh pracuje v našem srdci, když my mu to dovolíme, když rozumíme, že to není naše šikovnost, ale že to je skrze víru, že já musím dávat pozor na to, že Bůh vyvolil, ještě jednou, Bůh vyvolil Ježíše Krista, ustanovil ho hlavou církve a Ježíš řekl, já jdu k Otci a posílám Ducha Svatého. Víte, a šéfem, nazval bych ho šéfem církve, prosím vás, nemůže být papež ani žádný člověk, ale Ježíš, Duch Svatý. V dnešní době je Duch Svatý pánem v církvi. Kolik lidí ho ignoruje. Ale přitom nikdo nemůže naplnit ten boží plán, než skrze Ježíše a skrze Ducha Svatého. Není možné, abych já dosáhl něco jiného, protože Bůh mě bude ignorovat. Protože on položil základ, to znamená vyvolil syna, vyvolil Ducha Svatého a církev, aby byla poslušná Duchu Svatému a Ježíši Kristu. Takže proto Pán Ježíš říká, že má v sobě život. Jdeme dál. A to je Marek 7. Budu muset si pospíšit, protože už je hodně hodin, omlouvám se, ale taky jsme asi dost pozdě začali. Pojďme se podívat od 21. verše. Tady je, přečtu jenom to učení Ježíše. To znamená, Bible říká, varuje nás, střež své srdce. Z něho vychází život.
A tady říká Pán Ježíš něco, co můžeme být velice vděční za to, že to Bůh zaznamenal. A to je, a řekl, co vychází z člověka, toho znesvěcuje. Znitra totiž z lidského srdce vycházejí zlé myšlenky. Smilství, loupeže, vraždy, cizoložství, chamtivost, zlovolnost, lest, bezúznost, závistivý pohled, urážky, nadutost, pýcha, opovažlivost. Všimněte si, že tady říká, že tohle vychází ze srdce člověka a toho znesvěcuje. Já nevím, my jsme do té doby nerozuměli, já už teda díky Bohu, ten milost, rozumím tomu, že když jsem nechal na té evangelizaci, když jsem byl pohoršen, to znamená, už moje srdce bylo znečištěné. Víte, kdy Pán Ježíš říká a vyučuje taky o tom, že říká, už jenom v srdci chtěně, žádostivě pohledneš na ženu. Cizoloství není, že já se s někým, promiňte, odpuste mi ten výraz, protože já nevím, jak to mám vyslovit. Když mám nějaký akt jakoby se ženou, tak to by znamenalo cizoloství. Ne, ano, je to cizoloství. Nerozumějte zle. Ale už jenom žádostivost srdci. Už je srdce pošpiněné člověka. Tohle je to, co my nevidíme jako křesťané. Jo, protože my si myslíme, že ta svatost je v tom, když já jenom věřím v Ježíše. Amen. Je to pravda, protože tímto způsobem Ježíš očistil moje srdce. Ale Bible říká, že ty musíš střežit své srdce. A pokud ty jsi vyvolený, což věřím, že jsi vyvolený, nebo jsme vyvolení, my musíme chránit své srdce. Vždyť právě to je ten plán Boží, od počátku stvoření světa nás vyvolil, abychom byli svatí. Bezposkvrní, to je Boží plán od počátku. Aby ty a já jsme byli svatí. My tu svatost dneska, v dnešní době, kvůli všelijakým náukám a co já vím, co všechno, tak my nerozumíme, co to znamená. Víte, ale čisté srdce znamená vidět Boha. Tak, jak to dělal Pán Ježíš. Že Pán Ježíš měl čisté srdce, motivace čisté, mohl vidět, jak Otec pracuje. Proč my dneska nevidíme nic a pořád se vymlouváme a tuto, tamto? No, protože bez svatosti nikdo nemůže uzřít Pána, to je bez pardonu. To znamená, mám chránit své srdce. Proč? Ježíš očistil moje srdce vírou, očistil svoji krví, nás odstránil od nás hřích a tak dále, ale my musíme chránit své srdce. A teď vám řeknu, prosím vás, jednu úžasný bombonek, že ze 7. kapitoly Evangeliu Marka 21 říká Pán Ježíš, ze srdce vycházejí zlé myšlenky. Cizoložství, smilství, urážky. A teď, prosím vás, to je otázka, kterou vám samozřejmě zodpovím, to ne já, ale slovo, díky Bohu. Představte si, já jsem to taky nevěděl do té doby, než jsem dostal zjevení. Že žádostivost, vlastně když to vychází, urážka, když vychází z mého srdce, když já se urazím, představ si, že tohle je myšlenka, to je duch. Ano. Že ty věci, které Ježíš tady jmenuje,
že smilství, to je duch smilství. Cizoloství, to je duch cizoloství. Urážky, to je duch urážky. To znamená, tyto věci jsou duchové, které znečišťují naše srdce. Proto nás Bible varuje. Střež své srdce, vždy z něho vychází život. A teď další bombonek, prosím vás. Když nejsem já upřímný, budu mluvit o sobě, nejsem upřímný, kolik máme ještě času? Ještě pořád můžeme? Amen. Já vidím, že vás to zajímá, amen. Prosím vás, aspoň kejvejte hlavou, že jo. To je úžasný. Díky Bohu za vás. Miluji vás, bratři, sestry, mám vás rád velice. Bůh nám žehnej. Ale chci vám ukázat takový bombonek, že představ si, já už jsem to tady mluvil o tom, představ si, že něco slíbíš. Jo? Já jsem slíbil svým dětem, že s nima pojedu do Tater. No, ale když přijeli, tak realita byla jiná. Ale slíbit jsem to slíbil, protože to slíby se dají prostě, to je lehký, to je jednoduchý. Ale když přišla realita, tak vlastně bylo to úplně jiný, protože za prvé, finančně jsem to neměl moc dobrý a auto jsem neměl v pořádku a tak dále, že přišly věci, které jsem nemohl jsem to splnit, ale víte, sedl jsem si s dětma a řekl jsem, víte co, ode dneška vám slibuji, že nemůžu tam jít, odpuste mi, ale slibuji, že budu šetřit, udělám všechno pro to, aby příští rok, když přijedete, že tam pojedeme. A oni souhlasili. To znamená, že jsem se omluvil. Víte proč? Protože jestli něco slíbíš a neuděláš to, klameš vlastní srdce. To znamená, že ve tvém srdci je víra. Jak tvoje srdce může potom rozpoznat, že to myslíš vážně? Že to, co vyznáváš, že řekneš, jdeš se modlit a skládáš ruce a řekneš, ve jménu Ježíše Krista uzdravuji tuto nemoc. A teď otázkou zní, jak srdce tomu má rozumět, když neplníš sliby, když lžeš vlastnímu srdci. Jak srdce to má brít vážně, jestli to je, nebo to není tak. Jo? Můžete to vidět, že to je ono, že to my musíme velice chránit své srdce k tomu, aby naše srdce žilo v pravdě, v duchu a v pravdě. To znamená, naše srdce máme utvrzovat svatostí, protože tehdy uvidíme Boha v akci. Máme udržovat své srdce v pravdě, protože ta pravda udělá to, aby naše víra byla funkční. My budeme vyučovat další věci ohledně svatosti a tak dále, jak to funguje. Ale poslední věci ještě pár minut s vámi projdu nějaký ještě verše. A to je, pojďme se ještě podívat, prosím, do Zjevení. A právě, že když my nestřežíme svoje srdce, nedáváme pozor, nerozumíme, co pouštíme, nemáme rozpoznání duchu, jo, že vlastně tajně v srdci, jo, že já třeba neřeknu, že se zlobím na toho bratra, ale už je moje srdce znečištěné. Vidíte? Já musím dávat pozor. To není srdce druhého bratra, ale to je moje srdce. Moje srdce, v mém srdci je život
v mém srdci je víra, v mém srdci je Duch Svatý, v mém srdci je Ježíš, v mém srdci má být moc Boží a tak dále, aby mi přinášelo vlastně to spasení, to, k čemu jsem byl vyvolen. Ještě jednou, Bůh pracuje na svém pláně tak, když já se mu podávám, když já jdu podle jeho plánu. To je ono, když rozpoznávám věci, neznamená to, že nikdy nepadneme, nezřešíme, to ne. Já jsem vám ukázal sám na sebe, že to bylo nedávno, když jsme měli tu venkovní evangelizaci, bum, a už jsem zlíhal. Vteřiny. Ale díky Bohu, Bůh dává milost a dáváme svý životy do pořádku. Své srdce, aby naše srdce bylo čisté. Pojďme do Zjevení, chci vám tady ukázat jenom to, jak my můžeme přemoci tyto věci. To je, nebudeme procházet všemi veršemi, můžete si to napsat, ale pojďme do Zjevení 2. kapitola. Možná od prvního verše jenom aby jsme nebyli oklamáni. Nedovolte, bratři, sestry, nedovolte, aby vás ďábel už dnešním dnem klamal. Nedovolte to, to je vaše srdce. Bůh stvořil toto srdce pro sebe, ne pro ďábla, ne pro jiné věci. To srdce patří tobě, to bohatství, který v srdci vlastníš, je pro tebe. Ty jsi ten vyvolený. Andělu církve Efesu píš. Toto praví ten, který drží 7 hvězd ve své pravici. Ne, nemusíme to celé, omlouvám se, ale pojďme do 7. verše. Tady napsáno, podívej. Kdo má uši, slyš, co Duch praví církvím. A já věřím, že ty máš ty duchovní uši. Že to nemluví o tělesných uších, ale o duchovních. Uši tvého srdce. A poslouchej, co tady říká. Tomu, kdo zvítězí, dám jíst ze stromu života v Božím ráji. To znamená, že to je aktivita, já mluvím o tom, že ty a já musíme bojovat. Jaký boj? Ten boj víry. To je ten boj víry, že například přijde pohoršení do mého života skrze někoho, protože já nevidím ty duchovní věci skrze tělo, skrze oči, ale já můžu rozpoznat ve svém srdci, něco se tam špatného děje. A ten boj je, že já mám nad tím zvítězit. Mám moc nad tím zvítězit. Máš moc nad tím zvítězit. Víš proč? Protože jsi Boží dítě. Máš moc Boží. Ty znáš Boha. Je v tobě Ježíš Kristus. Je v tobě síla Boží, která přemáhá tento svět. Naše víra přemáhá tento svět. A ty můžeš zvítězit. Já vítězím. Ty můžeš vítězit. A Bible říká, že jsou odměny. Bratři, sestry, jsou odměny pro nás. Když vítězíš, dostáváš život. Když vítězíš, pojď ještě do 1. verše, prosím. Třeba můžeme do 11. verše ještě, 2.11. Doma uši slyš, to Duch praví církvím, kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. Haleluja! To jsou odměny. To je tvoje srdce. Tvoje srdce, víš co? Prosím vás, já si to uvědomuji, já sám. Já mám takovej starší domek, takovej, ani bych nemluvil, že to je domek, prostě takovej, já nevím, něco jsem koupil starýho a trošku jsem to opravil. No. Víte, ale já ho, když pán dá a přijde dřív,
nebo odejdu z tohoto světa. Já si to říct sebou nedokážu. Nejde to. Ale moje srdce půjde se mnou. To bohatství, které mám v srdci, půjde se mnou. Tam se budu radovat. Protože už mi to nikdo nevezme. Haleluja. Pojďme ještě pár věcí jenom. Možná ještě 17. verš. Doma uši slyš, co Duch praví církvím. Tomu, kdo zvítězí, dám jíst ze skryté many. Dám mu bílý kamének a na tom kamenku je napsáno nové jméno, které nezná nikdo, než ten, kdo je dostává. Ty jsi vítěz, haleluja, vítězíš, dostáváš odměny. Pojď ještě 26. verš. Kdo vítězí a setrvá v mých skutcích až do konce, tomu dám moc nad národy. Chceme zabrat celý svůj národ. Toužíme potom, bratři, sestry. Toužíme zabrat romský národ. Amen. Je to náš národ. Podle těla máme na to právo, ale jak ho dosáhneme? Tady je klíč. Kdo zvítězí a setrvá v mých skutcích až do konce, tomu dám moc nad národy. Víte o tom, že tohle mluví Pán Ježíš? Víte to? Zjevení Jána znamená odevzdal zjevení, který má přijít Jánovi Ježíš Kristus. Ten, který zemřel, vstal z mrtvých, který je náš Pán. Úplně poslední verše, pojďme se podívat, jak vítězil Ježíš. Lukáš, Evangelium Lukáše, 4. kapitola, možná od 1. verše. Plný Ducha Svatého vrátil se Ježíš od Jordánu, Duch ho vodil po poušti 40 dní a ďábel ho pokoušel. V těch dnech nic nejedl a když skončili, vyhladověl. Ďábel mu řekl, syn Boží, řekni tomuto kameni, ať je z něho chléb. Ježíš mu odpověděl, je psáno, člověk nebude živ jenom chlebem. Co udělal Ježíš? Chránil své srdce. Čím? Slovem. A ďábel bude přicházet vždycky a bude chtít, ty jsi Boží syn? Tak jak to, že nemůžeš dělat toto? A jak to, že Bůh takhle? A jak to, že toto a tamto a to není a toto ne? Proč mluvíš, nebo lépe řečeno, neposlouchej ďábla. Ďábel není náš Pán. Ježíš je náš Pán. Ďáble, odejdi ve jménu Ježíše. To znamená, tu věc tam rychle do pořádku. Ale nedovolím, aby moje srdce už někdo zneužíval, znásilňoval, používal pro sebe. Už to nedovolím. Ani manipulacem, ani nikomu, žádnému ďáblu, žádnému démonu, protože moje srdce očistil Ježíš Kristus. Patří to jenom mně, můj život patří mně, moje srdce patří mně a mému Bohu. Haleluja. Haleluja. Nestarám se, kdo co vařil. Nestarám se, jak žijou ostatní, abych se nechal špinit své srdce. Ne.
Já budu žehnat, amen, a chránit, aby do mého srdce nevešla žádná závist, žádná pýcha, žádná povýšenost. Protože jste i já, i vy jsme svobodní v Kristu Ježíši a máme pracovat pro evangelium Ježíše Krista. Toto, jak Pán Ježíš bojoval, to si můžete přečíst sami a můžete vidět, jak dokázal odpálkovat ďábla ne vlastní silou, ale v moci ducha. Že říkal, že ďábel mu říkal, jsi Boží syn na toto a víte co, já vám to přeložím, odpuste mi, ale jenom ty slova Ježíše. Víte, jak Ježíš ho odpálkoval? On říkal, já znám Boží plán. Ty jsi Boží syn, tak udělej. Víte, co říkal Pán Ježíš? Já znám Boží plán. Odejdi ode mě. Toto je ten život Ježíše Krista. Jeho víra. Víte, co on říkal? Já a otec jsme jedno. Kdo vidí mě, vidí otce. Můžete, prosím vás, vidět, jak Ježíš věřil? Jaká byla víra Ježíše? A ta sama víra je v tobě i ve mně. To znamená, ty a já, my musíme věřit, že Ježíš je v nás. Já a Ježíš jsme jedno. Úžasný bratr Martin Keleš, pastor, řekl jednomu bratrovi úžasnou věc. Mě to zasáhlo, protože to je pravda. Amen, haleluja. Víš, Římanům 7, tuším, že 7. kapitol je tam napsáno, kdo se spojí s nevěstkou, stane se jedním tělem. A kdo se oddá duchu, kdo se oddá Pánu, je s ním jedno tělo, je s ním jeden duch. Haleluja. Komu se my oddáváme, nebo komu my jsme se oddali? Prosím tě, no tak si přestal chodit do sboru, no tak si byl na zábavě, no tak si začal kouřit, no tak si začal to. Prosím tě, nezastavuj se na těchto věcech. Už dnes Ježíš ti říká skrze mé ústa, pojď ven, vždyť jsem tě nezachránil, nezemřel jsem, aby si ty zahynul, ale zemřel jsem, aby si měl věčný život. Návrat se zpátky Pánu, neposlouchej ďábla, neposlouchej ani dokonce, nenaslouchej svému srdci v negativních věcech. Ale nauč své srdce, aby vnímalo a četlo a bylo radostné jedině v Božím slově. V pravdě. Protože tvé srdce ti přinese, anebo už ti přinesla tu velkou úrodu Božího království, protože Boží království není o jezení a pití, ale o lásce, o radosti a o spravedlnosti z Ducha Svatého. Haleluja. Takže Bůh nám žehnej všem, dneska ukončíme v tomto směru a příště budeme pokračovat ještě jednou, budeme pokračovat a budeme uzdravovat naše srdce, amen. Duch Svatý, dovolíme Duchu Svatému, aby uzdravil naše srdce, aby přišla zpátky radost, ten pokoj, to ovoce Ducha Svatého, haleluja, aby jsme věděli, že jsme v Kristu, nové stvoření, staré věci pominuli a hle, je tu všechno nové. A to všechno je z Boha. Všechno je to z Boha. On to dělá v nás. Chtění i činění. Haleluja. Takže on nespromlouvá, jestli dneska slyšíš. Tak je to jeho hlas. Možná, že si řekneš, joj, ten Ivan, jak má hezký hlas. No, hlas možná použil, vzal si náš Pán Ježíš můj hlas, ale je to jeho slovo. Haleluja. Je to jeho slovo k tvému srdci.
A já ti přeju a říkám ti ve jménu Ježíše, buď uzdravený. Ve jménu Ježíše, ať je uzdravené ve srdce. Právě teď ve jménu Ježíše. Haleluja. Haleluja. Takže já poprosím tady z bratru, jednoho bratra, aby přišel sem a poděkoval Pánu. Pojďme, skloňme svoje hlavy a budeme se modlit. Já poprosím, pojď, bratře. Prosím, pojďme společně a říkám i na tom místě, kde jste, skloňme svoje hlavy, pojďme se modlit a vydat to dnes Pánu Ježíši, protože on začíná nové dílo v nás. Víte co, bratři, víte, co je obnova? Obnova znamená, že začíná Bůh obnovovat ten vztah. Ty nádherné věci, to všechno nové, haleluja, který nás bylo. On tě miluje. On za nás zaplatil, dal svůj život. On je hoden chvál. On jediný je dobrý Bůh. A ať se stalo cokoliv ve tvém životě, krev Ježíše Krista, když mu dovolíš, krev Ježíše očistí a má moc očistit už dnes tvé srdce, pokud uděláš pokání a řekneš, Pane, tady jsem, obnov mě, očistí mě. On to udělá, protože on je dobrý Bůh. Haleluja. Pojď,